Nikdo nemá rád spáleniny od slunce, protože bolí. A nesmíme zapomenout i na to, že neviditelné UV paprsky způsobují stárnutí naší pleti a mohou vést k rakovině kůže. Proto svoji pokožku chráníme. Ale co naše oči? UVA a hlavně UVB paprsky ohrožují nejen kůži, ale i naše oči. Intenzivní sluneční záření může i během krátké doby způsobit rohovkové sluneční popáleniny neboli fotokeratitídu. Poškození očí od slunce se během života kumuluje a může vést ke kataraktě a dalším problémům. UV záření ohrožuje hlavně děti. Do 18 let mohou dosáhnout až 80% celoživotního vystavení se slunečnímu záření, proto nesmíme na ochranu očí zapomínat. Aha, můžete si myslet, ale já nosím sluneční brýle. Dobře děláte, brýle pomáhají, avšak UV záření stále dopadá na oko ze stran. Noste čočky AccuView společně se slunečními brýlemi a budete proti UV záření chráněni mnohem více. Pro ty, kdo potřebují oční korekci, kontaktní čočky AccuView pomáhají chránit oko více než jiné značky. AccuView jsou jediné kontaktní čočky, které byly certifikovány pro ochranu proti UV záření. Tak si vezměte čočky AccuView, nějaké designové brýle a velký klobouk. Nejenom, že budete vypadat dobře, ale ochráníte tak i svoje oči.